Po měsících práce předal nadační fond Víly pro děti většinu maleb, které jeho předsedkyně Michaela Piňosová vytvořila v domově pro seniory v hodonínském sídlišti Bažantnice. Práce měla víc než dost, protože vymalovala vstupní prostor ve všech patrech budovy. Předány jsou už vlastně všechny patra, kromě tady tohoto, protože požadavek klientů byl tady tuto malbu protáhnout vlastně ještě do vedlejší části, protože právě si tam chtějí udělat takovou zastávku a posezení, kde oni seděli i předtím, můžou tam relaxovat, meditovat, vidí tedy na sestřičky a prostě si povídat. Na každém patře vznikla malba, která navazuje na barevnou náladu jednotlivých chodeb. Ty jsou totiž v každém poschodí vymalovány jinak. Tematicky se tu objevuje především příroda, svět zvířat, ale také víly. Obyvatelé domova pak mohli na malby přidat otisk svých prstů nebo dlaní. Michaela Piňosová navíc navázala spolupráci s Hodonínskou základní uměleckou školou. Jejíž žáci vymalovali další 2 stěny na opačném konci budovy. Celkově je to 10 rozměrných maleb. Ohlasy na uměleckou výmalbu tady u nás jsou velmi pozitivní. Klienti to vnímají opravdu jako velké zpestření, komentují to, sami si do těch obrázků vymysleli motivy, takže teď ten ohlas je teda veskrze kladný. Měli jsme tam holé zdi a teďka máme aspoň pasť pro oči. Ano, máme se na co dívat, jinak ono je tu dobře, ale přeci je to lepší zlepšení, opravdu zlepšení. A každé poschodí je jiné a je opravdu pěkné. Předání maleb proběhlo slavnostním způsobem. Seniorům dokonce zahrála kapela Francis. Práce tím ale nekončí. Ještě uvažujeme o výmalbě společenské místnosti, která by se zahrnula buď koncem roku ještě 2018, anebo začátkem roku 2019. A úžasné je, že ty malby se opravdu tak líbí, že mě teď požádalo vedení vlastně domova pro seniory, že chtějí pro své klienty zbudovat takovou relaxační místnost, což je výmalba pokoje určeného pro relaxaci těch klientů, ale kompletní, i včetně stropu, jako by louka. Pokračuje i spolupráce s Hodonínskou základní uměleckou školou, která vymaluje další části domova pro seniory. Nadace Víly pro děti se donedávna zaměřovala především na malby v dětských odděleních nemocnic. V této aktivitě bude pokračovat v nemocnici Hodonín.